Letošní, již tradiční řadu bleších trhů v Břeclavi odstartoval blešák Pošturné za kostelem, navštívení Panny Marie. Prodejci nabízeli povětšinou staré nepotřebné věci, knihy, keramiku, ale i spoustu nových domácích výrobků, například mýdla či šperky. Pro navození té správné atmosféry nechybělo občerstvení a živá hudba v podání kapely Rozladění mladí muži. Sweet home Alabama, where the sky